Dnes vítám v našem upickém televizním studiu vzácnou návštěvu a sice bývalou reprezentantku v běžeckém lyžování a v atletice, paní Evu Vrabcovou Nivultovou. Dobrý den. A Jiřího Adama, předsedu sportovní komise při městském úřadu. Proč jsme se vlastně dnes sešli? Uh, dnes jsme se sešli, uh, protože vás chceme společně přivítat nebo pozvat na tradiční vyhlášení nejlepších sportovců města Upice za rok 2023 vyhlášení proběhne v úterý 193.18 v hodin v divadle Alois Jiráska. V letošním roce bude ohodnoceno celkem 21 jednotlivců, tři kolektivy, jedna událost, jeden sportovec a jeden bude uveden do síně slávy. To máme pozvání a jak pro vás vyznělo pozvání právě do Úpice? Tak já jsem hrozně ráda, že tuto čest mám, že vlastně můžu předávat ceny s nejlepším sportovcům. Několikrát se mi poštěstilo, že jsem byla na té druhé straně, takže si to ráda vyzkouším na té druhé a jsem strašně ráda, že ještě pořád jsem nějakým způsobem s tím sportem zpětá. A bylo by dobré dodat ještě něco k tomuto vyhlášení? Ano, dále bych zmínil pán informací ohledně vylašování sportovce. Celkové vylašování sportovce města Upice je již tradiční a vylašuje se od roku 1991. Stalo se i upickou tradicí, že slavnostní předávání cen se účastní významní hosté a vrcholoví sportovci. Nejdříve byly vyhlašováni pouze kategorie žadstvo dorost, postupně se kategorie rozšiřovaly na mládež, dospělý kolektiv, osobnost sportu, událost sportu a vstup osobnosti sportu do síně slávy. Tady u Syně Slávy bych jenom dodal teďka, když už mám tu příležitost, že došlo k dohodě s vedením školy Bratří Čapků, která nám poskytla prostory v prostorách tělosvičný a dojde k vytvoření stále expozice Syně Slávy. A možná bych předal slovo vám a pozvání na vyhlášení sportovců. Mně už nezbývá než dodat, že se na vás budu těšit v úterý 19. března od 18 hodin. Bude mi velkou ctí předat ceny těm nejlepším narodiným sportovcům, na které třeba jednou budete koukat v televizi a pro mě to bude velká čest, takže bych ráda pozvala veřejnost a budu se na vás těšit. Já jste slyšeli, jste srdečně zváni a těšíme se na vás pro televizi S. Jaroslav Jebousek.